Cože? Mama. A co to je mednout? Mama. Jo, zvednout kočárek, jo? No. Jo, aha, a proč? Já myslela, že se musí takhle houpat, aby miminko usnulo. No musíš mi to ukázat, jak ho mám uspat, to miminko, já to neumím. Takhle. A to je celý, jo? To už spí. Jo. Aha. Tak už nemusím houpat. Už nemusím? Ty ho pohoupeš, viď? Jsi šikovná teda. Ty jo. A zaspíváš jako pes. Skak. Pes. Přes zelenou šel za ním myslivec. Ty jsi šikulka.